Pane prezidente, podle článku 73 odstavec 1, věta první, podávám demisi. Že v pátek, v sobotu, v neděli a možná i v pondělí přijmu v Lánech představitele parlamentních politických stran, abych s nimi projednal vzniklou situaci. Předpokládám, že těch několik dní do pátku tito představitelé využijí k tomu, aby novou situaci projednali jak ve svých grémiích, tak případně mezi jednotlivými parlamentními subjekty. Pro ODS jako celek je prioritou zachování tohoto koaličního projektu, tak jak bylo vyjádřeno v tom usnesení, a jsme si vědomi toho, že jednání v této chvíli začínají. My jsme ještě neslyšeli názor pana prezidenta a našich koaličních partnerů a já jsem přesvědčen, že tato jednání musí v řádu dnů proběhnout tak, abychom v co nejkratším termínu přinesli zodpovědné řešení pro setrvání této koalice.